Dneska máme 14. listopadu, přesně 12 hodin. A já bych chtěl všechny pozdravit z mýho pokoje tady ve Španělsku. A tohle video natáčím hlavně proto, že jsme skoro v půlce listopadu a momentálně venku je takový teplo, že se tam dá jít v tričku. Takže já teďka vyjdu ven a všechno vám to ukážu, jo. Ještě když jsme u toho, tak tohle je moje postel, tady když už mám pěkně uklizeno, tak ukážu svůj pokoj, kde vlastně žiju, snad to nebude vadit rodičům. Mám tady ještě jedno překvapení takový pro vás. A to je moje kamarádka zvířecí, kterou jsem si tady pořídil za 15 €. Tak snad se vám líbí, jo? Snad se vám bude líbit. Tak jestli to je pravda, že jsem tady v mikině a není to vůbec potřeba, protože je mi v ní pěkný vedro. A jen tak ještě pro zajímavost, dneska je 14. listopadu, to jsem vlastně říkal, ale když vás kdybyste to počítali a zjistili jste, že je vlastně středa, tak tady máme generální stávku, no, takže dneska se jako nepracuje a nechodí se do školy, autobusy mi nejeli, takže bohužel jsem nemohl. Tak jsem se tady trošku proběhl do kopce, abych vám ukázal mou vesničku, pěkně, dá se říct v létě. No. A tady máme místní hřbitov, který jsem vlastně ani sám ještě neviděl. A nejzajímavější část na ní jsou právě ty hroby, které jsou v zemi. Vidíte? Jsou na půl. A ver, ¿se huelgan los chicos? Huelgan o vacaciones. Vacaciones. Qué jodido, se coja. Subimos nosotros. Trošku jeden. Tak takhle my tady chováme drůbež na farmě. Una granja española. Pávíme jsou nějaký stydlivý, se jim nějaké dneska. Už jsou jen 2, mezi 3. Jeden už je v ledničce, no. To jdeme. No tiene mucho hambre. Mira qué conejos más chulos. No, es que el conejo va a ir para allá. Mira que lo convertí. No, este gordo tampoco. Métete. Quita. Sí. Cuidado que se escapan por aquí. Este agujero. Mira, vamos a coger uno. Aquí. Quieto. Conejito. Pon la mano. Con cuidado que te me da una patada, ¿eh? No, Tú. son más tontos que aquí. No te dejas tirar. Que se escapa tú. Se encanta a Iván. ¿Ese le gusta, Iván? Y a mí. El mono. Tak a tímhle s tím závěrem já se sám loučím se všema. Za chvilku se už bohužel uvidíme, no. Spává. Dáme.